olympijského vítěze z her ve Vancouveru 2010 Giuliano Razzoli se vydává na trati druhého kola. Tady zatím Razzoli získal náskok 3/10 na vedoucího. Ten tam nahoře hodně, měl tam nahoře ten chybný úsek, zatímco Razzoli to projel absolutně v klidu. Bez problémů. Částečně jeho jízda působí, ale pouze částečně, nemastně, neslaně. Ono působí hodně plynule, ale neudělá žádnou chybu. Ve vlásenkách už ve svém věku nemá takové ten extrémní zrychlovací drive. McGarrett ho tady dole porazil právě a mrštností, kterou tady vlastně od poloviny dolů demonstroval. Giuliano Razzoli tedy o pouhé 2/10 na druhém místě. Ale 36letý závodník ukázal, že má stále co nabídnout světu slalomu. Je to vytříbená technika a obrovská rutina, kterou Razzoli dá. V podstatě bezchybný průběh jízdy. Je pravda, že na měkčím svahu Giuliano Razzoli už není tak dominantní, nedokáže změnit, řekněme, ten svůj kolorit té tradiční jízdy s dobrou technikou, aby nějakým způsobem zagresivnil svůj slalom, ale když je zmrzlo, je to čirý let jako dnes, tak prostě dokáže slavit úspěch. Má tam tu zpětnou vazbu a fantasticky mu to jde, možná to jde některým fantastičtěji, ale Razzoli zkrátka pořád stačí. A to je důležité. Teď už sledujeme Alberta Popova, 24letého Bulhara, který na prvním mezičasu zvýšil své vedení proti zatím nejlepšímu času, který má cíli Atle Limegret. Takových lidí tam bude asi víc, kteří nahoře pojedou lepší čas než Atle Limegret. Už jsme to konstatovali, Atle tam nahoře měl velké problémy. Naopak Popov, toho věřím vždycky na těch nejprudších pasážích, ale teď je tu 6. místo, 69 ztráta. Bohužel Albertu Popovovi nesedla dnešní trať druhého kola, kterou stavěl Švýcar Thierry Mené. V tuto chvíli 6. místo průběžného pořadí, ztráta 69. Poměrně výrazný propad výsledky, tedy zaznamená bulharský závodník. Ono vidět vedle sebe stát Popova s Sennheisernem musí být opravdu velice extrémní fotka. Potřebujete širokouhlý objektiv. 18. po prvním kole Armand Marchand z Belgie. Udělal hned v nějaké 7. bráně velkou chybu, i přesto dokázal zajet velmi dobrý čas. Ano, jeho první kolo od poloviny dolů bylo naprosto famózní. Teď žádnou takovou chybu neudělal. A podívejte se, že to 6/10 náskok, který má. Jasně, připomínáme Megara, kde hlavně spodek famózně, ale co je skvělé na tomto belgickém závodníkovi. Úzká stopa, těžiště vpředu na začátku. Fantastická práce díky tomu. Časování oblouku, liže zařezává automaticky hned od špičky. Technicky nemá absolutně žádný problém. V ozovkách i díky tomu, že se zranil v poměrně mladém věku, se skvěle dokázal vrátit. 5. muž záhřebského závodu z roku 2000 je teď ve vedení nakonec. Sice jen o 13, ale dokázal zvládnout ten závěr, který měl opravdu impozantní Atle Limegret. No. A hlavně, až bude se dívat, nebo on to teda ví, ale až uvidí mezičasy, tak bude vidět, o kolik vedl, a on tam před cílem měl takový lehoučký problém. Trošku se mu tam kouslali, že a jednu branku objel o nějakých 30 cm dál a díky tomu nemohl, nebo kvůli toho nemohl tak narovnat úplně tu spodní pasáž tratě, závěr cíle, a tam byl McGarrett absolutně famózní, takže tam vznikl ten rozdíl, že nevyhrál třeba o těch 80, jako měl předtím na mezičase. Teď už je tu mistr slalomu Henrik Kristoffersen, který má nejvíce vítězství v této disciplíně mezi aktivními slalomáři. Triumfoval už 19krát.
tady ve Val d'Isère zvládl zajet nejrychlejší slalomy v letech 2015 a 16. K tomu přidal ještě francouzský triumf v Chamonix, ale bohužel dnes v některých momentech se mi zdá, že až příliš blízko utyče a malinko ta vnitřní bota vždy zasekne o kloub slalomové branky. Ano, zakopnout o kloub slalomové branky není nikterak příjemné. A kdy rozhazujete člověka z rytmu, takže potom získává ten rytmus znova a znova zpět, je těžké. Půl sekundy ztráta. Bohužel Henrik Kristoffersen ani dnes nebude v té elitní desítce, potažmo pětce. Teď je na čtvrtém místě půl sekundy za vedoucím Armandem Marchandem. Druhou výsledkovou patnáctku po prvním kole uzavře jízda Stefana Grosse, který se připravuje na startu. Také zkušený závodník, 35 let, je rodákovi z Poza di Fassa. Už v juniorském věku patřil mezi elitní závodníky na juniorském světovém šampionátu. Získal jeden cenný kov. Poháru světovém má Stefano Grosse celkem 12 pódiových umístění, jedno vítězství. Ten triumf přišel ve slalomu v Adelbodenu, a to v roce 2015. Tady z té dvojbrány hrozně dobře měl vysokou stopu před nájezdem do rovinky, teď už zase na prutkem, kde je to opět extrémně přesazené. Dokonce vidíme, že tam jsou takové drobné vydrolené místa a rýhy. Takže ta trať se nepatrně zhoršuje a tady bohužel Špicar. Bohužel chybička, která potkala Stefana Grosse a je tedy prvním závodníkem, který v druhém kole nenajde cíl. Jak si říkala, ta vydrolená věta místa jsou přesně na úrovni, kdy závodník potřebuje lyži zakrojit přes špičku a to může být velmi nepříjemné. Tam to lyžaři může klidně ujet po vnitřní lyži. 15 za námi, 15 ještě před námi živě na Eurosportu za pár okamžiků. 2-3 roky a skutečně bojovat o tu elitní 15 může kterýkoliv ze závodníků. Máš naprosto pravdu, hlavně on i materiál je čím dál tím kvalitnější, chlapi mají dostupné lyže ve větším množství, takže myslím ty nejkvalitnější lyže, to znamená, že podmínky se značně srovnávají a pokud přijde závod, kdy je ledová pista, tak potom je schopen bodovat téměř kdokoliv. Myslím z těch opravdu dobrých samozřejmě. Ono je potřeba rozlišovat ty závodní lyže, protože ne každá lyže, která na sobě má název World Cup, je skutečně lyží pro světový pohár. Je to spíše takový marketingový reklamní tah některých výrobců. Ale opustme toto téma, pojďme se věnovat jízdě Vidoviče, který je ztrácí na posledním mezičasu sekundu a nebude tedy mezi těmi nejlepšími, je v tuto chvíli na devátém místě, ačkoliv on dokázal v tom posledním sektoru porazit Armanda Marchanda o nějakých 9/100. Marchand tam měl tu chybičku, kterou Eva velmi dobře analyzovala a popsala. Nicméně Belgičanovi to stačí zatím na vedení 1:32:54. Na druhém místě o 0,13 Atleti Maigret a třetí je Giuliano Razzoli z Itálie. Teď už 13. muž po prvním kole. Na 13. místě jsou to dva lyžaři, Fabio Štrejn a Erik Reed, zajeli stejný čas. No a Fabio Štrejn teď má problémy trošičku se záklonem, ale zvládl to a opět už je těžištěm vepředu. I díky tomu, co jsme zmínili, že se zranil Adrian Pertl, má Fabio Štrejn o něco blíže k olympiádě, ale bude muset hodně makat. Má odjetých 35 závodů ve světovém poháru. Do elitní desítky se dostal například v Kránské Goře, kde byl 9. doma ve Flachau na 5. místě. 8. byl i v Záhřebu, to jsou výsledky z minulé sezóny. Teď je na 7. místě průběžného pořadí slalomu ve Val d'Isère. Nebude spokojený s tím, co předvedl ve druhém kole až 14. čas.
tady to zvládl nakonec ten problém, který měl úplně skvěle. Viděli jsme, jak tam fantasticky zachytil na břicho, to znamená, to břicho se ani nehlo, ten hrudník zůstal zpřímený a byť využíval posledních 20 cm lyží jejich patek, tak nedošlo k tomu třeba, co v prvním kole u švédského závodníka, který tam až hodil totálního highsidera. Ono je třeba mi samozřejmě i trošku štěstí, ale tady Stein to zvládl, pojďme dál. Erik Reed, potomek slavného sjezdaře Kena Reeda. Závodník, který boduje v obříslalomech, ale už i v loňské sezóně ukázal, že mezi slalomovými tankami se nestratí. V předcházejícím ročníku světového poháru ve slalomu nasbíral 39 bodů, skončil na 36. místě. Včera 25. v obřím slalomu, teď už je tu ztráta přes půl sekundy, také Reed nebude tím, kdo by atakoval první trojku. Je na 10. místě průběžného pořadí, 85 setin. Znovu deklarace toho, jak vyrovnaný slalom ve světovém poháru je. Ty rozdíly jsou opravdu minimální. Vede Marchand, druhý je Maigret, třetí Razzoli v pětce, ještě Kristoffersen a Tomas Osala. Výborný progres udělal ve druhém kole Timon Haugan, který zajel nejrychlejší čas 46.40. Zlepšil se o 11 příček, v tuto chvíli je na 6. místě. Teď už jedeme dále. Jan Kranec s číslem 36 zajel opravdu impozantní jízdu. Už dávno není ve škatulce pouze obřákových specialistů, ačkoliv v této disciplíně dokázal vyhrát své dva závody ve světovém poháru. Na těch strmých částech sjezdovky Belevár si pomáhal trošičku přerotovaným hrudníkem. Ztráta bohužel už je na 1 sekundu. 29letý Slovinec dnes mezi nejlepší nepronikne, ale určitě si polepší ve World Cup Start List a možná ho v příštím závodě uvidíme už mezi 30 nasazenými. 11. místo v průběžném pořadí, ztráta 86 setin na Armanda Marchanta. Lukas Broten, 11. po prvním kole. Ve své kariéře už dokázal vyhrát závod světového poháru. A byl to hodně překvapivý triumf, který ukořistil na začátku minulé sezóny v rakouském Zeldnu. No samozřejmě Broten, to je nevyzpytatelný závodník, vynikající obřákář, loni se zranil, letos zajel po návratu hodně dobrý obřák zel a vody včera, teď ve slalomu opět hodně dobře, takže to jeho mládí a dynamika, kterou má, to je neskutečná. Ano, letos v Zeldu 7., tady ve Valizer včera 11., i dnes bojuje o bodovanou příčku a to ve slalomech nebylo úplně časté. Norové budují opravdu velmi silný technický tým a už to dávno nestojí pouze na Kristoffersenovi nebo obřím slalomu na Nestvoldu Haugenovi, ale jsou tu mladá, zajímavá jména, závodníci s velmi dravou mentalitou, kteří ale dokáží na sobě výrazně pracovat. Atleli Maigret v tuto chvíli druhý, Lukas Broten čtvrtý, Henrik Kristoffersen v úzovkách až na 5. místě. To určitě není úplně optimální pozice, kterou by v norském týmu chtěl zastávat. Fanoušci Kristoffersena jistě doufají, že právě tato pozice, kdy ho čas od času mladší závodníci porazí, ještě
více namotivuje, zdravě naštve. A Kristoffer Sten se třeba na olympiádu připraví opravdu fantasticky. Teď už je tu Dave Riding, 35-letý Brit. Na startu měl 6 desetin. To je další z závodníků, na kterém věk až tak není poznat. Samozřejmě i on je mu 9 nahoru, ale dokáže prokládat stále famózní výkony. Doporučuji sklédnout sociální sítě Davea Ridinga a jeho letní přípravu. To je skutečně a la gladiátor takové galeje. I díky velmi dobrému fyzickému fondu dokáže zvládat nástrahy nejtěžších slalomů světa a Riding je dokonce na prvním místě. První rok pokořil Armana Marchanda. V minulosti Belgičan dokonce i párkrát trénoval s tímto závodníkem, který ho dnes dokázal porazit. Velmi dobrá jízda Davea Ridinga. V tuto chvíli první příčka pro Velkou Británii. Daniel Jule, i on má kořeny ve Spojeném království. Reprezentuje ale Švýcarsko a jeho trenér Thierry Mene stavěl druhé kolo. Evo, asi se shodneme na tom, že většina pasáží v druhém kole je o něco rytmičtější, než tomu bylo v kole prvním. Na druhou stranu ale jsou tu nepříjemné chytáky, které umějí potrápit, což na svou vlastní jízdu poznal i například Albert Popov, který je v tuto chvíli až 11. Jule ale zůstává v zelených číslech a v cíli jde o setinku před Davea Ridinga. Výborný výkon v závěru a Daniel Jule je vedoucím lyžařem tohoto slalomu. Bude v nejlepší desítce, to je v tuto chvíli jasné, nejhůře na 9. místě. Riding na druhé pozici, teď tedy nejhůře 10. Pokud těch 8 nejlepších slalomářů, které uvidíme po krátké reklamní přestávce, zajede lepší jízdu. Čekají na Simonet, Zubčič, Jakobsen, Feller, Neff, Fosolevo, Kvinácer a nejlepší z prvního kola Clément Noël. Závod velmi zajímavě rozjetý i pro švýcarské barvy, jejíž trenér Thierry Mene postavil trať v druhém kole. Sandro Simonet překvapivě možná nejlepší Švýcar dnešního dne. Uvidíme, zdali svou pozici potvrdí ve druhém kole. Oh, tak bohužel Sandro Simonet končí ještě v tom prvním úseku trati. Tohle byla velká smůla. Simonet ale nestíhal při výjezdu z Vlásenky, chytil záklon a po patách lyží už se to nedá skorigovat. Ta chybka už přišla při nájezdu na tu vertikálu a bohužel Sandro Simonet tedy ze hry o body venku. Podobně jako Stefano Gross. Ona, jak tam jsou ty místa, kde ta trať je lehce vydrolená, tak on tam měl úplně optimálně zatíženou spodní lyži a trochu mu to tam odseklo spodní lyži, šel přes vnitřní a když už vlastně přehazoval, tak se ocitl jako na takovém kivadle, kde vždycky přehodil na vnitřní a spodní unožil a na základě toho už to pak nemohl stihnout. Ale pojďme dál, Filip Zubčič. Skvělé první kolo měl. Zubčič navázal na první jízdu ze včerejška, kdy byl dokonce na třetím místě v obřím slalomu. 28-letý Chorvat ještě nikdy ve své kariéře nebyl na stupních vítězů v disciplíně slalom. Zatím 8krát na bedně, vždy v obřáku. Už v prvním kole jsme zmínili, že chorvatský tým opustil Ante Kostelič, který šel do lyžařské Penze. Poté, co zvládl nepříjemný souboj s nemocí.
Je to tak, na dálku už Ante pouze ten tým tak nějak koriguje, sleduje Ivica Kostelič, tak ten stále je aktivním mentorem chorvatského týmu, jinak kluci Chorvati mají ty své mikrotýmy a jeden z mikrotýmů zrovna dnes slaví velký úspěch, protože to bude v nejhorším případě 6. místo pro Zubčiče. Malinká oprava, v nejhorším případě 7. místo, protože Zubčič sice byl po prvním kole na 6. místě, ale společně s Kristoferem Jakobsenem, který ještě pojede, ale nic to nemění na tom, že Filip Zubčič si zajal opravdu fantastický výsledek ve slalomu a může navázat na 5. pozici ze Záhřebu. Jediné elitní umístění v 10. Hodně to prožíval v cíli také Daniel Jule, který byl o 40 poražen. Je to našlapané po setinkách. Zubčič vede, Jule 40 na 2. místě, Dave Riding 5 na 4. místě, Maršán 17 ztrácí na vedoucího Chorvata. Teď už ale vyráží na trať možná budoucí hvězda švédského lyžování, 27-letý Kristoffer Jakobsen. Už jsme zmiňovali, že Jakobsen je plnohodnotnou náhradou za Hargina, Olsona a další, kteří v minulosti nesli švédský prapor hodně vysoko ve světovém poháru v technických disciplínách. Tady to zvládl skvěle, bylo tam drobné zaváhání na poslední chvíli, ale on stihl jít před tu trojbránou dopředu a naopak ještě zrychlit. Ta jízda je famózní. Pevlásen se neskutečně rychle a prakticky přímo volil stopu a náskok je už na 49. Kristoffer Jakobsen možná malinko dementuje naše slova o tom, že zajet 2 kola pro něj je oříšek. Dnes tomu tak nebylo. 27-letý Švéd v tuto chvíli předvedl famózní jízdu. 5. nejrychlejší 2. kolo, součet 1:31.92 a máme nového vedoucího závodníka dnešního slalomu. Tohle byla jízda na absolutní riziko. Podívejte, jak tancoval po patkách, ale zvládal to. Podívejte se na něho, jak on je vždy na začátku nového oblouku vpředu, těžištěm vpředu, takže on absolutně stihne, i když byl na těch patách, tak on absolutně stihl zpátky se dostat dopředu do začátku nového oblouku, klobouk dolů, to bylo něco. Celkové jeho těžiště bylo na začátku oblouku v každé jedné bráně úplně tak vpředu, jak mělo být a díky tomu byl extrémně rychlý. Jako předvede Zubčiče 2., 3. je Daniel Jule, jak s těmito výsledky zahýbe včera 3. v obřím slalomu Manuel Feller z Rakouska. Nejlepší Rakušan v prvním kole nahradil výpadek v podobě Marka Schwarze, který měl velkou bolest v prvním kole ve svém kotníku. Dokonce, jak později rakouským médiím prozradil, zvažoval, že vyjede z trati, ale zabojoval, chtěl postoupit do 2. kola, i když věděl, že to není ono. Škoda, no. Teďka Feller stále v zelených číslech, ale bohužel Špicar. Feller out, bohužel situace, která se mnohokrát už opakovala ve světovém poháru. Skvěle zajeté první kolo, ale Manuel Feller je závodník, který prostě bojuje s tím dokončováním závodu. Ve světovém poháru debutoval v roce 2012, od té doby odjezdil přes 130 závodů, 9x stál na stupních vítězů, 2 slalomy světového poháru vyhrál v Lenzerheide a ve Flachau. V tomto roce uvidíme, zdali přidá ještě nějaký. Teď je tedy ze hry venku a my jdeme na 4 nejlepší závodníky. Švýcar Tanginev. Ale končí. Ale ne. To snad není možné. Tanginev z nějaké 3. bráně, že by... Také Špicar. No tak bylo to v 2. brance, ale popravdě mi to z toho záběru úplně nepřišlo. No, protože nám kamera ten záběr prakticky nenabídla, ale to je... Ne, tak ona už byla ta špička v první bráně. Ta byla už v první bráně. Tak to je neskutečná chyba závodníka. Tanginev přemotivovaný končí hned v první bráně po Špicaru. No, spíš nervózní.
Ježišmarja, to je... Tak příště, protože první kolo jel skvěle, jinak Tanginev ještě loni byl na Fischeru, letos je na Hedu, pěkně se nám to střídá, co se týče toho materiálu. Ale pojďme dál, Fosolevok na startu. Úřadující mistr světa z Cortiny d'Ampezzo, možná pro někoho překvapivý vítěz na světovém šampionátu, ale on už má pódium z olympijských her. Na mistrovství světa získal 2 zlata. Týmové, ale pozor, také Sebastian Fosolevok má problémy a těch 64 nemusí stačit. Ano, už jsou tu červená čísla. Ztráta pro norského závodníka, a který chybuje. Bohužel není úplně optimálně rozložený do druhého kola. No, lehce má těžiště vzadu, když udělal tu první chybu, jenom složitě se dostával zpátky do tempa a samozřejmě zůstává lehce těžištěm vzadu a to se na té jízdě podepisuje. On nehledě na to, že on má celé to lyžování posunuté lehce těžištěm vzadu, ale zvládá to vždy velice dobře, ale dnes tomu tak zatím nebylo nahoře. Sebastian Fosolevok bohužel mezi úspěšnými závodníky nebude. Dnes ve druhém kole přišel o pódium, je pátý. Ztráta 59 setin sekundy. Na druhou stranu tohle toto je pořád ještě dobré 59 setin sekundy s takovou chybou, ale tady se rodí velký úspěch v podobě Kristofa Jakobsena. Ano, Kristoffer Jakobsen bude poprvé v kariéře na stupních vítězů. Famózní výsledek tohoto závodníka, který sice na stupních vítězů stál na mistrovství světa, ale to byl ten stříbrný úspěch švédského týmu. Individuálně si ceremoniál ve světovém poháru i na takovéto akci úrovni zažije vůbec poprvé. Ale jaký bude kov, toť otázka. Alex Vinacer. Před začátkem závodu jsme 22-letého závodníka ze Salvi Valgardény favorizovali na jednu z pódiových příček. Ale i on má problémy, po vnitřnímu to ujelo, skvěle se vrátil do závodní stopy. A podívejte, i přes tu chybu je rychlejší než v tuto chvíli vedoucí Švéd Jakobsen. Je to velký boj, který svádí Alex Vinacer stále přes téměř půl sekundy. Má Ital k dispozici. Ve své kariéře byl 2x na stupních vítězů závod světového poháru. Ještě nevyhrál, má na to zaděláno. Tady jede skvěle, tady už ten závěr je vynikající. Je to samé! Alex Vinacer je sice v cíli, ale neprotěl spojnici poslední brány a to znamená, že Vinacer bude diskvalifikován. Teď to ještě neví, kudy se do cíle dostal, ale my jsme to viděli v přímém přenosu. Zcela jasně on tu poslední bránu z našeho pohledu bral vpravo, nikoli vlevo a tady neprotěl spojnici. No, Evo, no. Tak nepamatuji si závěr slalomu světového poháru takto napínavý, takto vlastně dramatický i plný chyb. Tady v té červené se mu secvakly lyže. Já si myslím, že on jel hodně těsně a že jí chytil buď vázání nebo přes kouboty. Teď už pravděpodobně Alex Vinacer tuší, že bude diskvalifikován. Na live timingu už jeho jméno má zkrátku DSQ, tedy diskvalifikace. A my se musíme koncentrovat na poslední jízdu dnešního programu, kterou představí Clément Noël, vedoucí závodník po prvním kole. Noel ve své kariéře dokázal 2x vyhrát v Chamonix, má celkem 8 slalomářských vítězů. V posledních 3 sezónách vždy na druhém místě v boji o malý křišťálový globus. Letos je podle jeho slov právě situace, kdy tohle chce ukončit. A chce konečně začít královat v disciplíně. A podívejte se na to, jakým způsobem to řeší, jak je vpředu na začátku oblouku, jak má těžiště vpředu, jak má úzkou stopu, jak má timing skvělý. Tohle toto je jízda hodná mistra. Přesně tak, Evo. Viděli jsme, nechci to říci špatně, profesorskou jízdu, ale Clément Noël nedal konkurenci šanci. Jel absolutně jistě od začátku do cíle stejná stopa, skvěle navazoval oblouky a po právu tak může slavit vítězství.
toto jestli byla profesorská jízda, tak potom to musím doplnit, že to byla profesorská jízda s raketovou akcelerací. A přesně, přesně tak. Clément Noël v prvním kole 41.51 nejlepší čas. I ve druhém kole 46.01 absolutní dominance. Porazil Christophera Jakobsena o sekundu a 0,4. A ta sestava nástupních vítězů mimo francouzského závodníka je velmi překvapivá. Christopher Jakobsen poprvé nástupních vítězů je druhý v závodě světového poháru ve slalomu ve Val d'Isère a své první stupně vítězů v této disciplíně získává také Filip Zubčič z Chorvatska, který ztratil pravda sekundu a 0,85, ale pak už je to po setinkách nasázené až do té elitní desítky a oba dva závodníci, kteří jsou překvapivě na pódiu, si ho dnes určitě zaslouží. Krásný závod. Chyboval Vinácer, chyboval také Sebastian Fosolevák nebo Tanginev. Překvapivý závěr dnešního závodu, který ozdobil svým famózním výkonem domácí Clément Noël, který se po dvou triumfech v Chamonix dočkal také na své pistě. Na pistě, na které vyrostl a ovládl slalom ve Val d'Isère. První slalomářské pódium pro Zubčiče. Jinak je to pro tohoto závodníka už několikátý slavnostní ceremoniál. Christopher Jakobsen vůbec poprvé v kariéře na pódiu. Druhý z dnešního závodu a 100 bodů získává Francouz Clément Noël. Oproti včerejšku jsme sledovali daleko lépe preparovanou pistu. Skutečně závodní trať byla téměř dokonalá a vydržela nápor v druhém kole všech 30 závodníků. Clément Noël i v druhém kole neporažen. Nejrychlejší jízda 24-letého závodníka z Val d'Isère. Velmi příjemný vánoční dárek pro francouzské publikum. Světový pohár v těch technických disciplínách se na pár dní odmlčí.